Formula je kombinací koherence mozku a koherence srdce. Když je spojíte, máte daleko efektivnější schopnost ovlivňovat své tělo, svou mysl a v neposlední řadě i svůj život. Koherence v mozku a koherence v srdci je doslova na dosah myšlenky. Když si tento stav vy i já dokážeme navodit bez jakékoliv látky zvnějšku, aniž bychom do svého prostředí cokoliv přidali, věřím, že se staneme svobodnějšími. A když ovládneme své emoce, staneme se mistry svého tvoření. Doufám, že vás potkám ve své budoucnosti. Všechny vás zdravím, jsem doktor Joe Dispenza. Než začneme tu cestu, chci strávit chvíli tím, že vám vysvětlím, jak vznikla formula, o které budeme během tohoto kurzu mluvit. Formula je kombinací koherence mozku a koherence srdce. Když tyto dvě koherence spojíte, máte efektivnější schopnost ovlivňovat své tělo, svou mysl a v neposlední řadě i svůj život. Dovolte mi vzít vás na cestu, kde vám ukážu, jak jsem celý ten proces objevil. V roce 1986 jsem se účastnil triatlonu v Palm Springs v Kalifornii. Právě jsem byl v cyklistické části závodu, chystal jsem se zahnout doprava. Blížil jsem se k pravému rohu, kde byli dva cyklisté, které jsem se chystal předjet. Na rohu stál policista a gestikuloval na mě, říkal mi, abych zahnul a připojil se k ostatním jedoucím v daném směru jízdy. V okamžiku, kdy jsem zatáčel a předjížděl ty dva cyklisty, ten policajt byl otočený zády k přijíždějícím autům a najednou se tam tudy velkou rychlostí prohnal terénní vůz, který do mě zezadu narazil a vymrštil mě do vzduchu. Následoval tvrdý dopad na zem a síla komprese, k níž přitom došlo, mi způsobila zlomeninu 6 obratlů. T8, T9, T10, T11, T12 a L1. Při tak tvrdém dopadu jsou sloupce obratlů silou stlačeny k sobě a zhroutí se. Představte si je jako pilíře. Když tímto způsobem stlačíte hmotu, objem této hmoty se musí někam pohnout. V mém případě se natlačila do mé míchy. 8. hrudní obratel, neurální oblouk, jímž prochází mícha, se rozlomil jako preclík. Měl jsem mnohačetné kompresní zlomeniny páteře, kostní fragmenty v míše a neurální oblouk. 8. hrudní obratel tlačil na mou míchu. V podobných případech obvykle následuje radikální operace, která se jmenuje Harringtonova tyčová fixace, během níž vám odstraní zadní část obratlů a přišroubují vám k páteři dlouhé nerezové ocelové tyče. Tyto tyče se chovají jako páková podpěra, která uvolní tlak páteře na míchu. Pak vám rozříznou kyčel, odberou z ní kousky kosti a tím to nahoře zalepí, aby to zajistili a aby tu tyč obrostla kost. Měl jsem 4 názory od 4 špičkových chirurgů v Jižní Karolíně a tehdy mi všichni řekli, že nejspíš už nikdy nebudu znovu chodit a že operace je moje jediná možnost. V roce 1986 se chirurgům neříkalo, že vyhledáte nějakou alternativní metodu, ale rozhodl jsem se jít proti doporučení těch 4 expertů a řekl si, nemůžu se ani hnout a nemám co dělat. Ležím tady obličejem dolů, tak co takhle zkusit, jestli dokážu ovlivnit své tělo svou myslí. Zní to velmi jednoduše, filozoficky, teoreticky, intelektuálně, ale když čelíme nějaké krizi, když čelíme traumatu, když ve svém životě čelíme nějakým stresorům, máme tendenci se zaměřovat na nejhorší možný scénář. Jinými slovy, na to, co nechceme, aby se stalo, místo toho, co chceme, aby se stalo. Byl jsem mladý, bylo mi něco přes 20 a neměl jsem to s čím srovnávat. Poměřoval jsem to, co jsem věděl z pohledu medicíny, s tím, co jsem nevěděl, že je možné, a začal jsem svou cestu. Po dobu prvních 6 týdnů jsem si říkal, zavřu si oči. Věřím tomu, že v našem těle je inteligence, která nám dává život. Udržuje tlukot našeho srdce. Tráví naši potravu, organizuje metabolické funkce v pozadí našeho vědomí. Říkal jsem si, možná se s tou inteligencí dokážu spojit a dát jí instrukce, dát jí šablonu, předobraz, plán záměru. A když jsem byl se svým předobrazem naprosto spokojený, tak jsem plně odevzdal tvoření toho, co jsem si představoval, vyšší inteligenci. A umožnil jí vést proces léčení, protože jsem neměl tušení, jak na to.
Těchto prvních 6 týdnů pro mě bylo temnou hodinkou duše, protože jsem nedokázal přimět svou mysl, aby dělala to, co jsem chtěl. Věřím, že mi věnovala pozornost a tak jsem začal tím, že jsem v mysli skládal a opravoval svou páteř, obratel po obratli. Ale než jsem se nadál, přestal jsem být vědomý a začal jsem přemýšlet o životě na vozíčku, nebo o tom, zda mám prodat svou praxi nebo svůj dům. Přistihl jsem se, že to dělám přímo uprostřed vytváření předobrazu své páteře a uvědomil jsem si, že nechci, aby se ta konkrétní myšlenka stala realitou. A tak jsem toho nechal a začal znovu od začátku. Tentokrát jsem ale byl frustrovaný, netrpělivý, naštvaný a všimnul jsem si, že to najednou jde hůř. Celých těch 6 týdnů jsem procházel tento proces a někdy mi to trvalo až 3 hodiny. Když jsem ten proces dokončil, nikdy jsem necítil uspokojení, že jsem to udělal pořádně. Tuším, že to ale stačilo k tomu, abych v tom pokračoval. Taky jsem si řekl, že nedovolím, aby mé pozornosti unikla jakákoliv nežádoucí myšlenka o tom, co nechci zažívat. I to zní jednoduše, ale během těch 6 týdnů jsem se stále přistihoval, že uvažuji o nejhorším možném scénáři. Znovu a znovu jsem pozoroval, jak moje mysl ztrácí pozornost a začínal jsem zase od začátku. Po asi 6 týdnech jsem začal pozorovat, že to začíná jít s nás. Dokázal jsem ovládat svou mysl o něco víc, dokázal jsem zůstat přítomný. Dokázal jsem celý ten proces projít snadněji a zabralo mi to méně času. Nevěděl jsem tehdy, že zlepšuji svou schopnost soustředění, což je dovednost a čím víc ji trénujete, tím se v tom zlepšujete. Učil jsem se, jak překonat určité emoce, jež souvisejí s hormony stresu a opakováním jsem ukotvoval nové myšlenky a vytvářel nové obvody ve svém mozku. A časem, čím víc jsem to dělal, tím víc jsem instaloval neurologický hardware mozku a ten hardware se začal stávat softwarovým programem. Stávalo se to čím dál automatičtějším a snazším. Pamatuju, jak jsem jednou ráno, bylo to zhruba 6,5 týdne po mém úrazu, prošel celý ten proces od začátku do konce, obratel po obratli, aniž bych ztratil pozornost. Když jsem skončil, měl jsem pocit, jako bych zahrál dokonalý tenisový úder, jako bych skvěle odpálil golfový míček, něco do sebe zapadlo. Všimnul jsem si té změny a byl to dobrý pocit. To, co mi obvykle zabralo 3 hodiny, jsem teď zvládnul za 45 minut. Dokázal jsem projít celý ten proces a připadalo mi to mnohem snazší. Někdy tou dobou jsem si začal všímat významných změn ve svém těle. Pozoroval jsem, že moje bolest výrazně ustupuje. Začal jsem mít větší cit v nohou. Rozšířila se mi škála mých motorických funkcí a začal jsem pozorovat, že moje tělo reagovalo na mou mysl. Tohle pro mě byl důležitý okamžik, protože ve chvíli, kdy jsem zaznamenal změny, které se odehrávaly vně mého nitra, v mém těle, následkem toho, co jsem dělal uvnitř sebe, začal jsem věnovat víc pozornosti tomu, co dělám ve svém nitru a začal jsem to dělat znovu, s větším vzrušením, větším nadšením, větší inspirací, protože teď jsem věděl, že to vede ke změně. Teď jsem se začal těšit na to, až budu procházet ten proces, místo toho, abych se tomu někdy bránil. A tak jsem teď měl všechen ten čas navíc a začal jsem přemýšlet o tom, co bych rád dělal. Začal jsem myslet na to, jak znovu pozoruju západ slunce. Uvědomil jsem si, že jsem to bral jako samozřejmost. Začal jsem myslet na to, jak se sprchuju nebo jak znovu sedím u stolu s přáteli a společně obědváme. Tohle byly věci, na kterých mi nejvíc záleželo. Prosté věci. Když jsem dokončil nácvik rekonstrukce své páteře, od začátku do konce bez jediného přerušení svého soustředění, v podstatě jsem říkal té inteligenci, která je v nás vždy přítomná a pro níž jsem musel být plně přítomný, podívej se na tenhle předobraz. Chtěl jsem přesně vědět, co chci. A když jsem s tím byl spokojený, tak jsem to pustil, nechal jsem to běžet, odevzdal jsem to té vyšší mysli. Začal jsem si vybírat tyto možnosti, které existovaly jako potenciální možnosti v mé budoucnosti. Když jsem myslel na to, že pozoruju západ slunce, nebo si znovu dopřávám teplou sprchu, což jsem nemohl,
Začal jsem se emocionálně nořit do těchto budoucích událostí dřív, než se odehrály. V té době jsem nevěděl, co dělám, ale můžu říct, že moje tělo začalo věřit, že v danou chvíli žiju v té budoucí realitě. Naše tělo je tak objektivní, že když jsme skutečně přítomní, nepozná rozdíl mezi skutečným prožitkem pozorování západu slunce a navozováním si té emoce, toho prožitku pouhou myšlenkou. Jsem přesvědčený, že proces vytváření těchto prožitků v mé mysli začal vytvářet významné změny v mých biologických procesech. That I believe began to make significant changes in my biology. I started to notice a lot of things changing. Začal jsem pozorovat celou řadu změn. Za 10,5 týdnů jsem byl zpátky na nohou a po 12 týdnech jsem už ošetřoval pacienty ve své ordinaci. Věděl jsem, že jsem na určité úrovni udělal významný pokrok v tom, co jsem dělal. Chtěli mi dát celotělovou sádru, chtěli po mně všechna ta omezení, ale když jsem se po 10,5 týdnech postavil na nohy, věděl jsem, že to je ten den, kdy se postavím. Věděl jsem to. I když jsem věděl, že jsem uzdravený, oblékl jsem si asi na 5 minut korzet a uvědomil jsem si, že takhle rozhodně nehodlám žít, což pro mě odstartovalo novou cestu. Uvědomil jsem si, že jsem na jisté úrovni uzdravený. Páteř mě nebolela. Neměl jsem žádnou motorickou dysfunkci, žádné problémy vnímání, žádnou bolest v bederní oblasti. Prostě jsem se cítil líp. Začal jsem si pokládat větší otázky, jako jak k tomu mohlo dojít. Co z toho, co jsem udělal, vyvolalo tak velkou změnu v mém těle? Začal jsem studovat, šel jsem na místní univerzitu, University of Washington, vydal jsem se do knihovny a začal jsem ve všech těch lékařských textech hledat odpovědi na některé z těch otázek, které jsem si kladl. Jak se kost sama zregeneruje? Je to možné? Vím, že se tělo může uzdravit a vím, že síla, která stvořila tělo, ho i léčí. A věděl jsem, že jsem se s touto inteligencí spojil, ale jak k tomu došlo? Jak to vysvětlit z pohledu vědy? Nenacházel jsem odpovědi v žádných lékařských pramenech v rámci konvenční lékařské a vědecké literatury. A tak jsem musel začít hledat mimo konvenční zdroje a začal jsem studovat koncept zvaný neuroplasticita, kde se říká, že nejsme pevně nastaveni tak, abychom byli stejní po zbytek svého života, že mozek je adaptabilní, dá se změnit a přenastavit. Začal jsem ten koncept studovat a také jsem začal studovat epigenetiku, jež říká, že náš osud není předurčen našimi geny, ale že jsme skutečně zázraky adaptability a změny a že můžeme doslova posílat signál novým genům a změnit expresi genového potenciálu, tedy toho, jak se daný gen projeví. Začal jsem přemýšlet o tom, jak mysl ovlivňuje tělo a musel jsem studovat psychoneuroimunologii, neurochemii a neurohormony, což mě pak samozřejmě vedlo ke kvantové fyzice a k tomu, jak subjektivní mysl ovlivňuje objektivní svět. Nastoupil jsem cestu k pochopení své vlastní osobní transformace. Myslím si, že poté, co projdete takovou iniciací, a tohle byla moje iniciace, můj budíček, kdyby se mi to nestalo, tak bych tu dnes neseděl. Když zažijete v životě takové okamžiky, nějak překonáte své zdravotní či jiné problémy a zažijete průlom, myslím, že už se nemůžete vrátit ke svému běžnému životu. Myslím si, že už nemůžete být stejným člověkem jako předtím. A já jsem byl v řadě ohledů jiný, změněný mladý muž. A tak jsem začal svou cestu hledání odpovědí a udělal jsem vše proto, abych duchovní chápání toho, co se mi stalo, spojil s vědou. I started my journey in looking to find answers and did my best to combine both the spiritual understanding of what happened to me with the science. Po nějaké době jsem začal studovat fenomén spontánního uzdravení. Chtěl jsem zjistit, jestli existují další lidé se stejným nebo podobným prožitkem, jež byli léčeni konvenčním nebo nekonvenčním způsobem, jejich stav byl neměnný nebo se zhoršoval a najednou se uzdravili. Chtěl jsem se dovědět, existuje-li příčina, která to nějak vyvolala. Vyspovídal jsem celé stovky lidí, kteří prožili nějaký druh spontánního uzdravení a po čase jsem si začal uvědomovat, že tyto změny nebyly nakonec tak úplně spontánní, že za nimi stojí jistá příčina. Po rozhovorech s mnoha lidmi jsem přišel na to, že mají společné 4 rysy.
V krátkosti vám o nich povím. U všech se objevily jisté věci, které měly efekt na jejich fyzické tělo. Za prvé, všichni věřili, že v sobě mají jistou inteligenci, jež jim dává život. Je to tatáž inteligence, o níž jsem právě mluvil, a jejíž funkcemi jsou rovnováha, obnova, oprava a regenerace, čili schopnost udržovat tělo v rovnováze. Všechny tyto biologické funkce, které vy i já bereme jako samozřejmost, jsou řízeny autonomním nervovým systémem a autonomní nervový systém je automatický nervový systém. Všichni tedy věřili, že existuje nějaká inteligence, která jim dává život a všichni věřili, že nějakým způsobem, říkejme té inteligenci jakkoliv, si museli vymezit čas, aby s tou inteligencí navázali kontakt a aby jí začali dávat konkrétní koncept před obraz, stejně jako já. A znovu odevzdávat svůj plán této automatické inteligenci, která nás léčí. Druhá věc, kterou měli společnou, bylo to, že na jisté úrovni začali přebírat odpovědnost za svoje zdraví. Začali říkat, jaký stav mé mysli a mého těla mohl přispět k této nemoci. Ať už to byla rakovina, roztroušená skleróza, onemocnění štítné žlázy. Co z toho, co posledních 10 nebo 20 let dělám, na to mohlo mít vliv? Jaké byly moje myšlenky? Jaké byly moje činy nebo zvyky, kterých jsem si nebyl vědom? Jaká jsem používal slova? Také zkoumali emoce, jež řídili jejich život a které možná nezvládali úplně dobře, a začali si být vědomi těchto nevědomých stavů mysli a těla. To byl důležitý prvek, protože to byl proces překonávání zvyku bytí sebou samým. Jinak řečeno, začali si uvědomovat, že to byly jejich podvědomé myšlenky a pocity a reakce, jež měly jistý vliv na jejich tělo. A pomysleli si, no, když jsem přemýšlel, choval se a cítil se takhle, tak když začnu měnit své myšlenky, to, jak mluvím a jak se chovám, když dokážu pustit jisté emoce, které mě poutají k minulosti a začnu se cítit jinak, mohlo by to začít mít vliv na moje tělo? A začali svou osobní cestu, měnění jednoho stavu ve druhý. Říkal jsem si, že tohle je velmi důležité, protože když jsem to začal studovat, uvědomil jsem si, že mysl má na tělo nejdramatičtější efekt. Vrátil jsem se do školy, začal jsem podrobněji studovat neurovědu a začal jsem objevovat, že mezi tím, jak myslíme a tím, co cítíme, je velmi silná korelace. Protože každá naše myšlenka vytváří nějakou chemickou látku. Ta chemická látka vysílá signál našemu tělu a říká mu, jak se má cítit. Když máme nešťastnou myšlenku, cítíme se nešťastní. V okamžiku, kdy se cítíme nešťastní, mozek vždy monitoruje, co dělá tělo. Začneme mít víc nešťastných myšlenek, jež odrážejí to, jak se cítíme. Lidé často uvíznou v těchto smyčkách myšlení a pocitů. Právě neustálé opakování tohoto cyklu časem vytvoří náš stav bytí. Pouhá myšlenka a pocit, stimul a odezva. Vzpomínka a emoce stačí k tomu, aby se spustil proces naprogramovávání. Když si to lidé uvědomili, byl to pro ně důležitý okamžik. Když se jim podařilo ten cyklus přerušit, byli ochotní projít s tím souvisejícími nepříjemnými pocity a začali věřit, že existuje nový způsob bytí. Třetí věc, kterou měli společnou, je to, že začali přemýšlet o tom, kým chtějí být. To je velmi důležitý moment, protože tohle odstartovalo celou mou cestu. Vždycky si zavřeli oči a každý den se snažili, jak nejlíp uměli navázat s tou inteligencí kontakt. Začínali si uvědomovat své podvědomé myšlenky, všímat si svého chování z minulosti a pozorovat své pocity. Chtěli si prostě začít uvědomovat stavy mysli a těla, již si do té doby celý den ani nevšimli. Of those states of mind and body that they wouldn't go unconscious the entire day. And I started thinking about if I had another lease on life, if I had another. A začali přemítat. Kdybych dostal další šanci žít, kdybych dostal ještě jednu příležitost a mohl začít žít znovu od začátku, kým bych chtěl být? Tohle je důležitá otázka, protože začali přemýšlet o tom, jakým myšlenkám chtějí začít věnovat pozornost. A začali promýšlet, jak se chtějí chovat. Když byli v procesu nacvičování toho, kým chtějí být, až otevřou oči, nebo kým chtějí být ve svém novém životě, byli tak soustředění a tak přítomní, že jejich mozek nepoznal rozdíl mezi skutečným životním prožitkem, vytvářejícím emoci, skutečným životním prožitkem, vytvářejícím událost, a tím, co si představovali ve své mysli.
a začali pomocí mentálního nacvičování instalovat nový neurologický hardware, který se nakonec stal platformou jejich identity. To mě přimělo k podrobnějšímu studiu tohoto konceptu, zvaného mentální nacvičování. Nečekali, až se začnou uzdravovat, aby pociťovali radost, aby pociťovali vděčnost a celistvost. Chápali, že je třeba cítit celistvost, vděčnost a radost, aby se začali uzdravovat. Prošli procesem vytvoření svého nového já. Když to dělali pořádně, začali pozorovat změny ve svém těle. Začali pozorovat, že se každým dnem začínají cítit líp. Tím, že to opakovali každý den, tak se každým dnem cítili líp a nakonec se začali uzdravovat. Poslední věcí, kterou měli společnou, je to, že když byli v tomto vnitřním procesu, zažívali okamžiky, kdy ztratili pojetí o čase a prostoru. Jinými slovy, když ten vnitřní proces dokončili, mysleli si, že trval zhruba 20 minut. A ve skutečnosti to bylo 1 hodinu a 20 minut. Najednou se jim změnilo vnímání času. Když jsme vy a já skutečně soustředění a skutečně ponoření do svého nitra, aktivujeme svůj čelní lalok, což je vrcholný úspěch lidské bytosti, jde o centrum kreativity mozku. Čelní lalok se chová jako ovladač hlasitosti. Když věnujeme pozornost tomu, co děláme a jsme přítomní, čelní lalok nechce být rušen nebo rozptylován žádnými vnějšími podněty. A tak utiší obvody v mozku, které zpracovávají čas a prostor. To nám umožní být tak přítomní, že čas a prostor zmizí. Když jsem to pochopil, bylo to pro mě velmi významné uvědomění, protože mi to pomohlo pochopit, že se skutečně můžeme od základů změnit. Napsal jsem o tom knihu Rozvíjejte svůj mozek. A pak přišel dokument Co my jen víme, který se stal velmi populárním a otevřel lidem mysl tomu, co všechno je možné. Když jsem ale byl na turné Svědci a badatelé, kteří se ve filmu objevili, začal jsem věnovat pozornost otázkám, na něž se lidé ptali, když jsme jezdili po celém světě a dělali semináře. Neustále říkali, dobře, naše myšlenky mají nějaký vliv na naše tělo, naše myšlenky mají nějaký vliv na naši mysl, naše myšlenky mají nějaký vliv na náš život. Jak s tím ale pracovat? Říkal jsem si, že to je skvělá otázka. A dále říkali, pokud naše osobnost tvoří naši osobní realitu, tak k tomu, abychom vytvořili novou osobní realitu, musíme změnit svou osobnost. Jak se ale máme změnit? A proč je to tak těžké? Říkal jsem si, že to je skvělá otázka. Třetí otázka byla, jak se to dělá. A tak jsme začali vést semináře a jednodenní workshopy po celém světě, kde jsme lidem předávali základní poznatky kvantové fyziky, neurovědy, neuroendokrinologie, psychoneuroimunologie, epigenetiky, poznatky o elektromagnetismu a mozkových vlnách a společně jsme skládali tento model chápání, založený na mém osobním prožitku a zároveň na tom, k čemu jsem se dobral svým výzkumem. Říkal jsem si, páni, kdyby to fungovalo na nemocných lidech, jestli tohle jsou věci, které lidé můžou udělat, aby se uzdravili, jestli tomu tak je, pak bychom to měli dokázat replikovat. A potom, co kdyby to fungovalo nejenom na nemocných lidech, co kdybychom pomohli změnit se i lidem, kteří nejsou nemocní. Mohl by ten model fungovat i u nich? V těchto jednodenních workshopech jsme lidem chtěli předat pochopení toho, jak to funguje a jak je to možné. Tyto semináře jsme učili asi rok. Pak jsme začali učit 2. a 3. úroveň a pokročilejší kurzy. Po zhruba 2 letech jsme najednou začali pozorovat velmi významné změny v životě lidí a velmi významné změny v jejich zdraví. Pamatuju si na chvíli, kdy jsem viděl, jak žena s roztroušenou sklerózou, která byla už asi 10 let upoutaná na vozíček, po jedné meditaci z toho vozíčku vstala a začala se procházet po místnosti. Vlastně se neprocházela, ale tančila. A v tu chvíli jsem si uvědomil, že se té ženě něco stalo. Jinak řečeno, co se stalo z pohledu biologie? Co se stalo z pohledu vědy? Co se stalo? Došlo ke změně genové exprese? Došlo ke změně v mysli? Co udělala, že to mohlo mít efekt na její tělo? A najednou jsem se nemohl vrátit ke stejnému chodu věcí. Bylo toho moc, příliš mnoho otázek, které jsem si kladl, příliš mnoho důkazů, jež jsme čím dál častěji pozorovali během našich kurzů.
Pomyslel jsem si, když teď začínáme vidět všechny ty změny, pojďme dát dohromady tým vědců a výzkumníků a začít tyto výsledky měřit. A tak jsem napsal knihu Zbavte se zvyku být sami sebou, což byl víc praktický návod. Učení počátečních stádií toho, jak se změnit, jak se něco odnaučit a přeučit, jak se zbavit zvyku být svým starým já a vytvořit své nové já. Jak prořezat synaptická spojení a vypěstovat nová spojení. Jak odstranit staré programy a vytvořit nové. Zbavit se těch starých a ukotvit ve své mysli nové myšlenky a myšlenkové spoje. Odhodit svou starou mysl a vytvořit si novou. Vymazat z paměti emoce, které nás spojí s minulostí a naladit své tělo na novou mysl a na nové emoce, které udržují naši víru v novou budoucnost. A tak jsme dali dohromady tým vědců a začali skenovat mozek. Začali jsme dělat kvantitativní EEG. Prováděli jsme měření na lidech, kteří přišli na naše akce. Prošli 4denním nebo 4,5denním školením a na konci jsme jim skenovali mozek. Chtěli jsme důkaz, že ty změny neproběhly pouze v jejich mysli, ale ve skutečnosti se udály v jejich mozku. A pak jsme začali dělat něco velmi důležitého. Jakmile jsme začali měřit změny v mozku lidí během meditace, abychom odkryli jakákoliv zásadní vodítka, jež by nám mohla pomoct pochopit jejich vnitřní mechanismy, získali jsme obrovské množství vědomostí o procesu změny a transformace. Měřili jsme proměnlivost srdečního rytmu. Víme, že když je člověk rozmrzelý, netrpělivý nebo frustrovaný, jeho srdce bije úplně jinak, než když je ve stavu vděčnosti, radosti, inspirace nebo pociťuje spokojenost a laskavost. Měřili jsme energii v sále. Chtěli jsme zjistit, jestli by kolektiv skupiny lidí mohl začít ovlivňovat prostředí okolo nich energií v místnosti. Měřili jsme energii pole kolem jejich těla. Měřili jsme energetická centra těla, protože jsme dělali jisté věci, abychom ovlivnili jednotlivá energetická centra, jež jsou řízena autonomním nervovým systémem. Měřili jsme genovou expresi. Teď víme, že svou genovou expresi můžeme změnit během 4 dnů. Měřili jsme regulaci imunity. Chtěli jsme zjistit, jestli lidé pustili emoce stresu a přešli do stavu vyšších emocí, jestli to posiluje jejich imunitní systém, jestli jim to dává víc energie pro růst a obnovu. Měřili jsme délku telomer. Chtěli jsme zjistit, jestli si lidé mohou udržet správnou homeostázu a rovnováhu a schopnost seberegulace, když budou provádět meditace po dobu 60 dnů, pouze 5 ze 7 dnů týdne. Jestli to začne měnit jejich telomery, ty malé ocásky na konečcích DNA, jež determinují náš biologický věk. A viděli jsme, že 3 ze 4 lidí, kteří pravidelně prováděli své meditace, změnili svůj genetický osud. Změnili svou budoucnost. Měřili jsme neurotransmitery, neurohormony a začali jsme cestu zkoumání. Kdybyste se mě před 10-12 lety zeptali, jestli si myslím, že uvidím takové změny, jakých jsem v současnosti svědkem, nejspíš bych vám řekl, že možná u 1-2 lidí. Došlo ale k obrovskému posunu. Došlo k významné změně. Je tu rychle rostoucí hnutí lidí, kteří začínají chápat, co dělají a proč to dělají. Teď vím, že když lidem dáte solidní vědecké informace a věda je moderním jazykem mysticismu, věda demystifikuje mystično. Jakmile je pochopí a aplikují, začnou vytvářet nová spojení ve svém mozku. Tak funguje učení. Když mají model chápání, který mohou teoreticky začít zpracovávat ve své mysli a dává jim to smysl, výzkum ukazuje, že když si neprocházíte informace, které jste se naučili, když si je neopakujete, když o nich znovu a znovu nepřemýšlíte, tak obvody, které jste si právě vytvořili, slábnou a nakonec se rozpojí a nebudete si ty informace pamatovat. Pokud tedy učení vytváří nové synaptické spoje, připomínání a zapamatování si něčeho je udržováním těchto spojů. Když lidé tu látku dokážou někomu vysvětlit a dokážou ten model předat někomu dalšímu, když mu ho dokážou vysvětlit, začínají instalovat neurologický hardware do svého mozku, co by přípravu na tento prožitek. Jak jsem řekl, čím víc chápou, co dělají, čím víc chápou, proč to dělají, to, jak to dělat, se stává snazším a dokáží přiřadit tomu procesu význam.
Začali jsme s lidmi procházet tímto procesem a pak mě napadlo, pokud dokážu nastavit podmínky v prostředí a dám jim řádné instrukce, určité procento lidí sladí své chování se svými záměry. Jejich činy budou odpovídat jejich myšlenkám. Jejich mysl a jejich tělo budou pracovat společně a budou mít nový prožitek. Tento prožitek pak posílí původně filozofické obvody v jejich mozku a ve chvíli, kdy se tyto neurony začnou organizovat a vytvářet sítě, mozek produkuje chemickou látku, zvanou pocit nebo emoce. Výsledkem každého prožitku je chemická stopa, zvaná emoce. V okamžiku, kdy se začali cítit povzbuzení a víc neomezení, čím víc se začínali cítit svobodní, čím víc vděčnosti z nějakého prožitku pociťovali, učili své tělo chemicky rozumět tomu, co jejich mysl již intelektuálně pochopila. Začal jsem si uvědomovat, že vědomosti jsou pro mysl a prožitky pro tělo. A začal jsem pozorovat, že lidé začali stělesňovat pravdu té filozofie pomocí prožitku. A to byla ta informace, která začala třídit a instruovat nové geny a lidé se tím začali od základu měnit. Když to ale dokážete jednou, pak byste to měli zvládnout znovu. Když budete něco prožívat znovu a znovu, budete dál neurochemicky programovat svou mysl a své tělo, aby začaly fungovat jednotně. Jinými slovy, když jste něco dělali už tolikrát, že vaše tělo ví, jak to dělat, líp než vaše mysl, je vám to najednou přirozeně vlastní. Je to vaše přirozenost. Je to snadné, je to známé. Stáváte se teď mistry té filozofie. Stáváte se tou filozofií, tou vědomostí. A tak jsem si pomyslel, páni, kdybychom dokázali zachytit ten proces transformace, zaznamenat ho měřením a interpretovat jeho výsledky, měli bychom víc informací k učení transformace. A pak bychom dokázali měřit ještě víc transformace, shromáždit ještě víc informací k učení transformace. Přemostili bychom onu propast mezi vědomostí a prožitkem. A přesně to jsem chtěl. Tak jsem napsal další knihu s názvem Vy jste placebo, kde jsem sdílel víc informací o tom, jak mysl ovlivňuje tělo. A pak jsem v určitém bodě konečně napsal další knihu s názvem Probuďte své božství. A začal jsem shromažďovat podrobnosti o tom, co jsme na našich 4denních a 4,5denních akcích dělali a vkládat je do metodické formy učení, aby lidé měli přístup nástroje, které potřebují k tomu, aby mohli začít dělat významné pokroky nebo změny ve svém životě. Od té doby jsme na této cestě objevili řadu skutečně důležitých věcí, které s vámi chci v těchto lekcích sdílet. Není pochyb o tom, že když analyzujeme svůj život nebo sami sebe v rámci nějaké znepokojující emoce, ta emoce vznikla ze stresových hormonů. Jinými slovy, když se cítíme frustrovaní, naštvaní, zatrpklí, žárlíme, závidíme nebo soupeříme, jsme rozlobení, máme strach nebo obavy, jsme deprimovaní nebo pociťujeme bolest. Cítíme se provinile nebo zahanbeně. Když se řídíme těmito emocemi a začneme analyzovat sebe sama nebo svůj život v rámci těchto emocí, ve 100% jsme zaznamenali, že člověk tím svůj mozek zhoršuje. V jistém smyslu jsou totiž tyto emoce záznamem minulosti. Myslíme tedy v minulosti a pak také vzrůstá produkce chemických látek, které vtahují náš mozek víc a víc do těchto stavů rozrušení. Můžu vám říct, že naší osobnosti trvá dlouho, než dokáže změnit naši osobnost. Egu trvá dlouho, než dokáže změnit ego. Programy, které jsme si časem vytvořili a které se staly naší identitou, mají velmi malý efekt na změnu programu. Mozku trvá dlouho, než dokáže změnit mozek. Začali jsme si uvědomovat, že když lidé skutečně chápou, jak se stát vědomými, samotný akt stávání se víc vědomým a víc bdělým nás osvobozuje z moci tohoto programu. Jinými slovy, už nejsme tím programem a můžeme pozorovat, kým jsme. Začali jsme tuto cestu se záměrem zjistit, jaké efekty v mysli a v těle vyvolává, když mysl a tělo pracují společně. A začali jsme lidem dávat všechny ty nezbytné nástroje, aby je mohli začít používat ve svém životě. Časem za posledních zhruba 10 let jsme mnohokrát viděli, jak se lidé uzdravili ze 4. stádia rakoviny, roztroužené sklerózy, revmatoidní artritidy, lupusu, ALS, amyotrofické laterální sklerózy,
PLS, primární laterální sklerózy, Parkinsonovy nemoci, traumatických úrazů mozku, nádorů na mozku, endometriózy, Gravesovy nemoci, Hashimotovy nemoci, abnormálně vysoké či nízké hladiny jaterních enzymů, rakoviny tlustého střeva a konečníku, divertikulitidy, impotence, onemocnění prostaty. Viděli jsme úplnou remisi leukémie, což je jako míle 1600 metrů pod 4 minuty. Zaběhnout míli pod 4 minuty bylo kdysi považováno za fyzicky nemožné, dokud se to někomu nepodařilo. Jakmile to někdo dokázal, tak během 2 týdnů to zaběhnul někdo další a od té doby něco přes 1400 lidí zaběhlo míli pod 4 minuty. Jde o systém přesvědčení, úroveň vědomí, jež mění kulturu toho, co je možné. A myslím, že teď už máme celou řadu skvělých důkazů z našich vědeckých měření, že můžeme změnit svou genovou expresi, přeprogramovat svůj mozek a zlepšit jeho fungování. Můžeme zlepšit fungování svého srdce, změnit svou energii, posílit svůj imunitní systém, můžeme se uzdravit, prodloužit délku svého života, změnit chemické látky ve svém mozku. Máme důkazy a vědecká měření, která ukazují, co je možné, ale také máme důkazy ve formě přímých svědectví. Je velmi důležité, když při přednášce někdo vystoupí na pódium a sdílí s ostatními, jak se mu podařilo překonat 4. stádium rakoviny. Není to vyšperkovaný příběh jako v hollywoodských filmech. Stojí tam skutečný člověk z masa a kostí, který popisuje svou osobní cestu změny a transformace. Mluví o tom, co musel udělat, aby se uzdravil. Často se dívám do publika, když lidé na pódiu vyprávějí svůj příběh a pozoruju lidi v publiku. V momentě, kdy se octli v přítomnosti pravdy. Jinými slovy, ten člověk, který vypráví svůj příběh, je živoucím důkazem pravdy. Když lidé poslouchají jeho příběh, pozoruju každého. Přijímají tu pravdu. Spoléhají se na ní, protože to je důkaz. Je to svědectví. Ten člověk to skutečně dokázal a vypadá úplně stejně jako kdokoliv jiný. Vlastně vypadá jako úplně normální člověk a tak lidé věnují pozornost tomu, co říká, protože to není něco, co zrovna běží v televizi. To, na co se dívají, není žádná reklama nebo film. Je to skutečný člověk. Když na pódiu vidíte člověka, který měl 50 nádorů na mozku a vidíte snímky jeho mozku před a po, nebo vidíte člověka, který po mrtvici oslepnul, byla mu diagnostikována slepota a najednou znovu vidí a na záznamech měření vidíte tu změnu ve funkci jeho optického nervu. Nebo když vidíte nádor, který se o 75% zmenšil a vidíte ty rentgenové snímky, máte důkaz přímo před sebou a ten člověk vám vypráví svůj příběh. Je to uběhnutí míle pod 4 minuty. Právě jsem se vyléčil ze vzácné genetické poruchy. V publiku se vždycky najde někdo, s kým to rezonuje. Vždycky tam je někdo, kdo řekne, když to dokázal on, tak bych to taky mohl zvládnout. Pronikáme závojem vědomí, jež nám říká, že jsme daleko úžasnější, než si myslíme. Jsme daleko mocnější, než si uvědomujeme. Máme víc neomezené možnosti, než jsme kdy snili. Mým záměrem je předávat lidem své nejhlubší chápání pravdy z vědeckého úhlu pohledu. Vytvářet četné příležitosti to zažít, nic víc. Začínáme zanechávat stopy ve vědomí. Začínáme zanechávat stopy v kvantovém poli. Vkládáme tam informaci, která vytváří paměť v poli a říká, tento prožitek je teď dostupný dalším lidem. Když v trojrozměrné realitě vidíte někoho, kdo se vyléčil, nemůžete přestat myslet na toho člověka a na to, co dokázal, a začnete v tu chvíli věřit v sebe sama. Začnete věřit v potenciál možností. Když věříte v sebe sama, musíte věřit v potenciál možností. A když věříte v potenciál možností, musíte věřit v sebe sama. Teď zpátky k věci. Máme za sebou 19 4 a 4,5 denních akcí, kde jsme věnovali obrovské množství času těmto vědeckým měřením. A pak jsem si uvědomil, že lidé začínají zažívat průlom v ty úplně poslední dny semináře a my je pak pošleme domů. A tak mě napadlo, co takhle dělat týdenní akce. Co kdyby lidé měli celý týden, kdyby si mohli odpočinout od svého života a proměnit se z filozofa na iniciátora té filozofie a iniciátora ovládnutí té filozofie. Přejít od vědomosti k prožitku moudrosti, z mysli do těla a pak do duše. Od myšlení k dělání a pak k bytí. Dát lidem nesčetné příležitosti to procvičovat. Učit se to hlavou, aplikovat to rukama a prožívat to srdcem. A tak jsme začali organizovat týdenní semináře. Právě během těchto týdenních akcí pozorujeme nejzásadnější změny.
Za poslední 2 roky jsme těchto týdenních seminářů pořádali 20. Můžu vám říct, že jsem byl svědkem zázraků, o nichž bych si nikdy nemyslel, že je někdy zažiju. Najednou nastane chvíle, kdy se to děje. Dostává to spát. Děje se to víc a víc lidem. Po všem tom výzkumu jsme z toho vytvořili velmi jednoduchý postup, kterému říkáme formula. Znamená to naučit se řídit svůj mozek a svou mysl a vytvořit ve svém mozku větší řád nebo koherenci. Naučit se, jak seberegulovat své emoce a dokázat na povel změnit svůj emocionální stav, abyste nebyli ve svém životě v nerovnováze. A pak také naučit lidi, jak se dostat za svou identitu, jak překonat svou osobnost, která je spojená s jejich současnou osobní realitou. Proces překonávání sebe sama a tvoření spole, namísto z hmoty do hmoty, začít vytvářet velké změny ve své mysli, ve svém těle a ve svém životě. V tomto kurzu vás tento proces naučím. Doufám, že vás to bude bavit. Všechny vás zdravím, jsem Dr. Joe. Děkuji, že jste se ve svém nabitém životě rozhodli strávit se mnou pár okamžiků. Chci znovu projít několik věcí, které jsme probírali v minulé lekci, abych vám připomněl, co děláte a proč to děláte. A až se dostaneme k praktickému užití, ten postup pro vás bude snazší. Transformace, osobní transformace vyžaduje koncept, kterému se v neurovědě říká metakognice. Mluvil jsem o tom v předešlé lekci. Jde o to, že si musíme začít být vědomi toho, jak myslíme. Musíme přemýšlet o tom, na co právě myslíme. Musíme si začít uvědomovat, jak mluvíme a jak se chováme. Musíme si všímat a být si vědomi toho, jak se cítíme, abychom se mohli změnit. Chci vám také připomenout, že někdy k tomu, abychom se změnili, se musíme stišit, zavřít oči, odpojit se od všech stimulů ve svém vnějším prostředí. Musíme své tělo usadit a sklidnit. Nemělo by zároveň jíst, nemělo by mít žádné zrakové ani čichové podněty, nemělo by mít kolem sebe příliš mnoho zvuků. Nemělo by prožívat a vnímat příliš mnoho věcí. Musíme překonat svá očekávání toho, co bude následovat, i své vzpomínky na minulost. Trochu jsem to naznačil v předešlé lekci, protože jsem mluvil o tom, co lidé, jež se uzdravili, udělali, aby začali svou myslí měnit své tělo a nakonec i svůj život. Pojďme začít od začátku. Věda říká, že máme okolo 60 000 až 70 000 myšlenek za den. Problém je, že 90% těchto myšlenek, které nám denně projdou hlavou, je stejných jako den předtím. Pokud věříte tomu, že vaše myšlenky mají co dočinění s vaším životem nebo s vaší budoucností, jsou-li vaše myšlenky v 90% případů stejné, váš život zůstane stejný, protože stejné myšlenky vedou vždy ke stejným volbám. Stejné volby vždy vedou ke stejnému chování. Stejné chování vytváří stejné prožitky. Stejné prožitky produkují ty samé emoce a ty samé emoce vás ovlivňují tak, že máte tytéž myšlenky. Vaše biologické procesy, vaše neuroobvody, vaše neurochemické procesy, vaše hormony a dokonce i vaše genová exprese budou vždy odpovídat tomu, jak myslíte, jak se chováte a jak se cítíte. To, jak myslíte, jak se chováte a jak se cítíte, se nazývá vaše osobnost a vaše osobnost vytváří vaši osobní realitu. Tak to prostě je. To znamená, že vaše současná osobnost zvaná já vytvořila vaši současnou realitu, zvanou váš život. Nejsou to vaši rodiče, váš ex ani vaše děti. Svůj život si tvoříte vy. Pokud tedy vaše osobnost tvoří vaši osobní realitu, tak když chcete změnit svou osobní realitu a vytvořit nový život, znamená to, že budete muset změnit to, kým jste. Budete muset změnit svou osobnost. A přesně to je první proces změny, protože budete muset začít přemýšlet o tom, jak myslíte a změnit to. Budete si muset zvědomit své nevědomé návyky a reakce a upravit je. Potom se budete muset podívat na jisté emoce, které vás připoutávají k vaší minulosti a budete se muset rozhodnout, patří tyhle emoce do mé budoucnosti? Myslím, že jedním z největších problémů, jenž jsem v procesu osobní změny a transformace objevil, je to, že většina lidí se snaží vytvořit novou osobní realitu, co by stejná osobnost, a to nefunguje. Musíte se doslova stát někým jiným.
Jistý princip v neurovědě říká, že když nervové buňky vysílají signály společně, tak se společně vytvářejí a ukotvují spoje, což znamená, že když myslíte stále stejně, děláte naprosto stejné volby, jako jste dělali včera, projevujete se nebo mluvíte stále stejným způsobem. Tyto projevy chování vedou ke stejným prožitkům, které utvrdí ty samé neuronové sítě do těch vzorců, to vše pro váš známý pocit zvaný já. Takhle to děláte posledních 10 let, což je konzervativní odhad. To neustálé vysílání stejných signálů a vytváření stejných obvodů začne přenastavovat váš mozek do velmi konkrétního otisku či podpisu. A ten konkrétní podpis v mozku se stane vaší identitou, vaší osobností. A když dosáhnete věku 35 let, ty stále stejné signály a obvody začnou reprodukovat stejnou úroveň mysli, jakousi krabici v mozku. Staneme se sadou naučených vzorců chování, nevědomých emočních reakcí, automatických návyků, nastavené přístupy, přesvědčení a způsoby vnímání, jež se stanou jakýmsi podvědomým počítačovým programem. Jinak řečeno, když něco děláte často, opakujete nějakou činnost, rozhodujete se stejně, stále dokola vytváříte stejný prožitek, mozek začne vytvářet softwarový program, díky kterému to můžete dělat víc automaticky. A do věku 35 let se staneme sadou naučených programů. Když dosáhnete věku 35 let, 95% toho, kým jste, je tento soubor programů. Když pak nastane čas na změnu, většina lidí používá 5% své vědomé mysli k boji proti 95% toho, co se podvědomě naučili. Z toho vznikne problém, protože můžete myslet pozitivně, jak chcete. Můžete si říkat, jsem šťastný, jsem zdravý, jsem bohatý. Můžete si to říkat těmi 5% své vědomé mysli, ale problém je v tom, že vaše tělo je možná naprogramováno na něco jiného. A když říkáte, jsem šťastný, vaše tělo říká, to teda nejsi, jsi protivný a nešťastný. Ta myšlenka se nikdy nedostane přes mozkový kmen, aby mohla ovlivnit tělo, protože mysl a tělo jsou v opozici. Pak dává smysl, že nové myšlenky, nové informace, když se naučíte něco nového, vede to k novému způsobu myšlení, což by mělo vést k novým volbám. Když děláme nová rozhodnutí, mělo by to vést k novým druhům chování. Nové druhy chování by pak měly vytvořit nové zkušenosti a nové zkušenosti by měly vytvořit nové pocity a nové emoce. A tyto nové pocity a nové emoce by měly inspirovat nové myšlenky. A tomu se říká evoluce. Váš mozek je tedy záznam minulosti. Je to artefakt všeho, co jste se doteď naučili a co jste zažili. Většina lidí, když se ráno probudí, první, co udělají, je to, že začnou přemýšlet o svých problémech. Tyto problémy jsou vzpomínkami, které jsou vryté v mozku, které se vážou k určitým lidem, určitým objektům, určitým věcem v určitých místech a časech. V okamžiku, kdy začnou přemýšlet o problémech, jež jsou vzpomínkami z minulosti, tak přemýšlejí v minulosti. Stejně tak, protože každý z těch problémů zažili, tak k sobě každý z těch problémů váže nějakou emoci. V okamžiku, kdy myslí na své problémy a začnou se cítit nespokojeně, otráveně, úzkostně nebo vystrašeně, se i jejich tělo odstne v minulosti, protože myšlenky jsou jazykem mozku. Pocity jsou jazykem těla. A to, jak myslíme a jak se cítíme, vytváří stav bytí. Pokud tedy nejste každičký den definováni vizí budoucnosti, pak vám zůstávají jen vzpomínky z minulosti a váš život bude předvídatelný. Zamyslete se teď nad tímhle. Člověk, který vzpomíná na své problémy a každý den ve svém mozku aktivuje tytéž nepotřebné nervové obvody, si není vědom toho, že to dělá a vlastně jen čeká, až jeho tělo zaplaví pocity nespokojenosti. Jeho tělo je velmi objektivní. Nepozná rozdíl mezi skutečným životním prožitkem, vytvářejícím nějakou emoci, a emocí, kterou ten člověk vytváří pouhou myšlenkou. Jeho tělo hned na začátku dne věří, že je v tom samém prožitku z minulosti, jako den předtím. Stačí jenom myšlenka a pocit. Mluvili jsme o tom v první lekci. Vzpomínka a emoce. Stimul a odezva.
a spustí se proces podmiňování, programování mozku. Většina lidí se každé ráno probudí a nastavuje svůj mozek a své tělo do podoby v minulosti. V okamžiku, kdy se ten člověk začne cítit nespokojeně a začne říkat, tak teď se cítím normálně, teď se cítím sám sebou. Tyto emoce nespokojenosti začnou ovlivňovat tytéž myšlenky, které ten člověk měl předešlého dne. Začnete mít nespokojené myšlenky, které začnou vytvářet chemické látky, abyste se začali cítit nespokojeně. V okamžiku, kdy se cítíte nespokojeně, mozek monitoruje, co dělá tělo a vytváří víc korespondujících myšlenek, které odpovídají pocitům nespokojenosti. Myšlenky vytvářejí pocity a pocity vytvářejí myšlenky. Myšlenky vytvářejí pocity a pocity vytvářejí myšlenky. A opakování tohoto cyklu časem naprogramovává tělo, aby se stalo myslí odrážející onu emoci. Tělo tohoto člověka je v tu chvíli doslova v minulosti a věří, že prožívá tentýž minulý prožitek 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. To znamená, že ten člověk začíná svůj den ve své známé minulosti. To znamená, že k tomu, abychom se mohli změnit, musíme být větší než emoce, uložené v našem těle. Musíme být větší než naše tělo. Ale většina lidí místo toho, aby se otočili k manželce nebo partnerce, se kterou spí, objali ji a dali jí pusu, tak se otočí na druhou stranu a koukají do mobilu. A 86% populace v západním světě sáhne po mobilu hned po probuzení. Pročítají si SMSky, koukají na WhatsApp a na svůj Instagram, na Facebook a LinkedIn. Pročítají si e-maily a zprávy a jsou v tu chvíli napojení na všechno známé ve svém životě. Vstanou a dělají přesně totéž, co dělali den předtím. Dojdou si na záchod, udělají si kafe, osprchují se, obléknou se, snídají, sedí na stejné židli, sledují zprávy na stejném kanále, kontrolují své e-maily, pracují na telefonu. Jedí tou samou rukou, dívají se stejným směrem, jedou autem do práce, dělají tytéž věci, vidí ty samé lidi, chodí na ta samá místa, zažívají ve svém životě tytéž události. A svým způsobem můžeme vzít jejich včerejšek. Ten zase stejný včerejšek a nastavit jejich zítřek úplně stejně. Čili to znamená, že když něco děláte stále dokola, zvyk je přemíra automatických nevědomých myšlenek, projevů chování a emocí, které vznikají častým opakováním. Zvyk je to, když jste něco dělali už tolikrát, že vaše tělo ví líp, jak to dělat, než vaše vědomá mysl. Po mnohočetném opakování nás pak tělo vláčí do stejné budoucnosti založené na tom, co jsme dělali v minulosti a ztrácíme svou svobodnou vůli si to nastavit jinak. Jedeme teď na autopilota, což znamená, že jsme v předvídatelné budoucnosti, stejné budoucnosti založené na minulosti. Abychom se změnili, musíme být větší než tělo a jeho návyky. Pokud vás nedefinuje vize budoucnosti, ráno vstanete a vrátíte se zpátky ke svému známému životu, každý člověk, každý objekt, každá věc, každé místo, každý prožitek, který máte, má svou neurologickou síť ve vašem mozku. A protože jste prožili všechny prvky svého prostředí, dává smysl, že s nimi máte spojenou nějakou emoci. Máte třeba nějakou emoci spojenou se svým kolegou, která je jiná než u dalšího kolegy a jiná než u kamaráda. Jiný vztah máte ke svému autu a když na něj myslíte, vyvolává to ve vás nějaký pocit. Ke každému prvku ve vašem vnějším prostředí se váže nějaká emoce. To znamená, že pokud se ráno neprobouzíte s tím, že jste definováni vizí budoucnosti, v momentě, kdy se vzbudíte a otevřete oči, vaše smysly vás zapojí zpátky do prostředí tím, jak vidíte tytéž lidi a jdete na ta samá místa a děláte přesně ty samé věci v přesně stejný čas a už to není vaše osobnost, co tvoří vaši osobní realitu. Teď vaše osobní realita tvoří vaši osobnost a aniž byste si toho byli vědomi, vaše prostředí řídí to, jak se cítíte a jak myslíte. Pokud vaše prostředí řídí to, jak se cítíte a jak myslíte, vídáte tytéž lidi a chodíte na ta samá místa a děláte přesně tytéž věci v přesně stejný čas. Znamená to, že to, jak se cítíte a jak myslíte, odpovídá všemu, co znáte, všemu, co je stále stejné. Pokud myslíte a cítíte se a reagujete adekvátně tomu všemu, co znáte, pak váš život zůstane stejný. Čili změnit se znamená být větší než vaše prostředí, větší než podmínky ve vašem světě, větší než okolnosti ve vašem životě. Když máte dobrý den a všechno se vám daří,
Cítíte se šťastní, protože všechno jde dobře. Ale den poté nebo později téhož dne se něco stane, něco se pokazí a vy se cítíte nespokojení. Zeptám se vás, proč se cítíte nespokojeně? A vy odpovíte, cítím se tak kvůli tomuhle člověku nebo těmhle okolnostem. Nevědomky tak souhlasíme s tím, že ten a ten člověk nebo ty a ty okolnosti doslova řídí vaše pocity a vaše myšlenky. A když něco ve vašem prostředí řídí vaše pocity a vaše myšlenky, znamená to, že jste obětí okolností ve svém prostředí. Když se věci daří, cítíte se dobře. Když se věci nedaří, cítíte se špatně. Změnit se znamená být větší než tyto okolnosti ve vašem prostředí. Zamyslete se nad tímhle. Dává smysl, že prostředí je tak silné, že ovlivňuje náš stav bytí. Ovlivňuje to, jak myslíme a jak se cítíme. A pokud náš stav bytí, pokud naše myšlenky a pocity doslova začnou ovlivňovat náš život, pokud myslíme a cítíme se adekvátně tomu všemu, co v životě známe, pak náš život zůstane stejný. Je-li tělo naprogramováno na známou minulost, nebo je návyky nastavené na předvídatelnou budoucnost a musíme být větší než naše tělo. A pokud tohle je známá minulost a tohle je předvídatelná budoucnost a tohle je to známé, pak je pouze jediné místo, kde může existovat neznámo. Je to onen sladký stav štědrého přítomného okamžiku. Tam existuje potenciál možností. Dává tedy smysl, že k tomu, abychom nastartovali tento model změny, museli bychom se usadit, zavřít oči a odpojit se od svého prostředí, než začneme svůj den. Když sedíte a máte zavřené oči, do vašeho mozku přichází míň informací z vašich smyslů. Když si dáte do uší špunty nebo si nasadíte sluchátka a pustíte jemnou hudbu, omezí to množství zvuků, které byste vnímali z okolního prostředí a které by vás vyrušovaly. Ten prostor tak trochu vyplní právě hudba. Kdybyste se usadili, nic zrovna nejedli, k ničemu zrovna nečichali, nic neochutnávali, nevstávali a nepohybovali se sem a tam, necítili a neprožívali právě něco, do vašeho mozku a těla by přicházelo míň senzorických informací. Když své tělo usadíte a přimějete ho být v klidu, je to jako když cvičíte zvíře. Požadujete od něj, aby bylo v klidu. A když nemyslíte na to, co musíte v příštích minutách udělat, nebo na to, co se stalo včera, a usilujete o bytí v přítomném okamžiku, pak začínáte chápat model transformace nebo změny. Meditace znamená odpojit se od svého prostředí, usadit se a být větší než své tělo, nežít už v otroctví své minulosti nebo budoucnosti a najít přítomný okamžik. Když to děláme správně, objeví se všechny ty programy. Jinými slovy, najednou, když se usadíme, všechny programy, které probíhaly za oponou naší bdělé pozornosti, začnou vyplouvat na povrch. Jak dlouho to bude trvat? Nemám dost času. Musím napsat nějaké e-maily, zkontrolovat SMSky, mám jednání, mám schůzku. Váš mozek má ve zvyku to takhle dělat. Když si začnete uvědomovat, že to děláte, nebo když váš mozek řekne, nemůžu, nebo to je moc těžké. Jenom proto, že vás ta myšlenka napadne, neznamená, že je pravdivá. A pak další věc. Když vaše tělo chce vstát, dát se do pohybu a začít svůj den, je to proto, že je naprogramováno to dělat. Protože to tak dělá už dlouho. Když si to zvědomíte, usadíte a sklidníte své tělo do přítomného okamžiku. Máte vyhráno. Teď projevujete vůli, jež je větší než váš program. V této fázi to lidé v meditaci vzdají a řeknou, mně meditovat nejde. Přitom to vlastně dělají svým způsobem správně. Když začnete myslet na nějaké prožitky z minulosti, které vytvářejí jisté emoce, místo abyste se cítili hrozně a nespokojeně a mysleli si, že nad tím nemáte žádnou moc, když usadíte své tělo do přítomného okamžiku, tak svému tělu říkáte, že už není myslí, že myslí jste vy. Výzkumem jsme zjistili, že to je jako když cvičíte zvíře. Dříve či později vaše mysl a tělo vklouznou do přítomného okamžiku a když se to stane, dojde k uvolnění energie. Osvobozujete své tělo z otěží té stejné, známé minulosti nebo předvídatelné budoucnosti a vytváříte tak ve svém životě prostor pro neznámo. Zadám vám teď do příští lekce malý domácí úkol.
Jednoduše si zapište konkrétní myšlenky, které už nechcete, aby vás napadaly. Zamyslete se nad myšlenkami typu nemůžu, je to moc těžké, nikdy se nezměním, můj život stojí za prd, nebo cokoliv, čemu věříte. Zvědomte si to, jak mluvíte, jak jednáte. Zapište si to. Prozkoumejte různé emoce, které během jediného dne cítíte, které vás stahují dolů a rozhodněte se. Mám si tyto emoce vzít do dalších dní svého života, nebo je můžu změnit. Prvním krokem ke změně je uvědomit si, kým jsme, abychom se mohli změnit.